Jako prvního bych chtěla přivítat sociologa Fedora Gála. Dobrý večer. Dále pak publicistu a analytika Tomáše Kolaňu. Dobrý večer. Vedoucího komunikace a analýzy vzdělávací politiky společnosti Eduin Boba Kartouze. Dobrý večer. A posledním, kdo teď přijde, je Petr Švrček, zakladatel domobrany Slovenský Bránci. Dobrý večer. Člověček to může být i sám. Když tak se můžete přihlásit za sálu, jestli chcete. Pan Polák by chtěl sedět vedle pana Švrčka, vejde se nebo ne? Co? Tady sedím já. Ne, pane Poláku, tak se posaďte prosím v sále, ale ke slovu se určitě můžete dostat. Ano? To není absolutně problém. Tak, já mám jeden mikrofon pro sebe a jeden bude kolovat mezi pány. Pane Špičku, vám dám slovo až jako poslednímu. A pánu, protože on narozil od vás ten film, viděli aspoň někteří až dnes poprvé, tak se jich zeptám, co tomu říkají a co ten film podle nich prozrazuje, pane Gále. Když jsem sem přišel, tak tam světili takové titulky. V těch titulkách bylo slušný v uvozovkách. Tak já si osobně myslím, že to, co jsme viděli, ta tortura, kterou absolvovali slovenskí Bránci, nie je pre slušných lidí bez uvozověk. Prvé, čo chcem povedať, budem veľmi stručný, teraz poviem ešte jednu vetu možno. A použijem slovník, ktorý v tom filme bol bežný. Aby človek absolvoval to, čo sme videli, tak musí byť trošku jednutý. A možno, že nie trošku, ale viac. Tomáš Kolaňa? Já nevím, jaké mi budeme dělat rozhovor s Honzou Gebretem. Já jsem ten film viděl několikrát a taky jsem se o něm průběžně s Honzou bavil, tak jak on vlastně sledoval Slovenské Bránce po 3 roky. Takže nechci říkat nic moc, co třeba bude říkat on, ale mně přijde, že ten film ukazuje, že se nám tady vlastně jakýsi extremismus dostal přímo do středu společnosti, protože to, co tam Slovenští Bránci prezentovali za názory, teď nemám na mysli to běhání po lese v maskáčích, ale to, co tam prezentovali za názory, to je dneska normální součást našeho politického diskursu, tak by mohl mluvit prezident Zeman, tak by mohl mluvit premiér Babiš. To znamená, to je pro mě to, co tzv. Slušní lidé, kde to vlastně přebírají za názory a co se stává normálním, bohužel, mainstream. Děkuji za pozvání. Já jsem to viděl doma v klidu a měl jsem z toho vlastně smíšené pocity, jakkoliv se tady shoduju, vlastně s tím, co tady padlo, tak ještě bych chtěl vypíchnout nějakou takovou zvláštní fenomén, který je v tom skryt. Ten fenomén spočívá v tom, že tady je jedna část společnosti, může se rekrutovat z určitých kruhů, na tom budou určitě nějaké sociologické modely. Jsou to mladí muži, kteří mají potřebu nějakým způsobem vyjádřit svoji identitu. Tu svoji identitu uchopili v určitém okamžiku historickém, který je definován třeba tím, že, a to ten film částečně zachycuje, že přes střední Evropu míří nějaká imigrační vlna, že prostě, která je nějakým způsobem vyvolána. A oni se chápou tohoto narrativu, že za normálních okolností, v normálních vozovkách, jako stejně jako slušní lidé, za normálních okolností by třeba to skautský oddíl, který
víc jako trénuje svoji rezilienci, že prostě jako nějakým způsobem někdo se snaží jako tuhle energii jenom uchopit. A v tomhle případě je to jako velmi fascinující, že tahle skupina se uchopila toho narrativu imigrace a bojuje s jakýmsi nebezpečím, které je vlastně definováno zejména třeba ve střední Evropě, kde se myšlo na Slovensku a České republice, jenom v tom digitálním prostoru. Že tam je prostě fascinující na tom je uchopit ten narrativ, který je vlastně velmi vyfabulovaný do velké části a udělal z něj vlastně smysl tohle snažení. Takže to mě na tom zaujalo nejvíc, jak hladu si otázku, jestli mi neexistovala taková možnost, jak to jako přepolovat třeba. Díky, prosím, mikrofon sem. Pane Štrčku, ještě jednou dobrý večer. Co říkáte na ta slova, která tady zazněla? Na prvé rade chcem povedať, že trošku sme sem zvieralo, že tu atomizovanú spoločnosť, ktorá sa stále atomizuje a vytvára sa tu absolútne nejaké pôly v tej spoločnosti, ktoré sú neschopné tie záujmové skupiny spolupracovať a komunikovať. A našim cieľom tým, že diskutujeme a komunikujeme, je to nejakým spôsobom spojiť, aby tu naozaj nevznikli nejaké zájomne nekompatibilné celky, ktoré potom sú vyslovne v nejakom antagonistickom postavení. A ja sa teda vyhnem takým ostrým vyjadreniam, ako to povedal pán Fedor Gál, a ja sa pokúsim komunikovať. A môjim cieľom nie je vás osočovať, môjim cieľom nie je vás teraz diskreditovať, môjim cieľom to bude sami viesť inteligentnú debatu, ktorej dúfam. A možno nájsť aj nejaký zájemný úsmus tej debaty, ako riešiť jednak. Naozaj tie problémy, ktoré máme v tej spoločnosti, ako ich vidím možno ja z tej opačnej strany, ako ich vidíte vy, ja sa pokúsim to pokopiť, prijať to. Ja si myslím, že to zaujímavé, mali sa naozaj chápať a nejaké potom logické kroky k tomu spraviť. Ale ešte na to aj tu vyjadriť, že ja si myslím, že spoločnosť tak ako nás vníma, aj z toho dôvodu, že nebola povedaná úplná pravda o slovenských pravcoch. Prvé, slovenskí pravci nevznikli ako odozvaná na imigračnú politiku Európskej únie alebo tej imigračnej kríze, ktorá sa diala, ale slovenskí pravci vznikli v roku 2012. Aj tedy žiadna vojna v Rusku nebola ani medzi Ukrajincami, tedy neboli žiadna imigrácia. A bolo tehdy kolik 16 let? Nebolo to 16 rokov, áno. Keď nebola žiadna imigrácia, toto nikto nechýval, ale napriek tomu tá potreba tej spoločnosti bola. Tá potreba spoločnosti bola, čo vyslovuje už iba alebo dokázujú iba to, že my existujeme na tej spoločnosti, my sa udržujeme. Ja podporujem nás, čo fungujeme len vďaka príspevkom občanov Slovenskej republiky. Len vďaka to sú jediní naši jediní sponzori a tak ďalej. Keby boli nejakí iní, tak ich určite ne. Čiže ja sa tu pokúsim hlavne podať vám aj z tej opačnej strany ten náš pohľad a podať nám naše dôvody, ako to my vidíme, ako to my chápeme a dúfam, že sa potom z toho vybude nejaké spoločné záujmy. Marek, ale chcete reagovat, když vás pan Šilček přijde? To jsou slova. A pan Šilček je velmi zdatný v slovách, ale ten film ukázal aj to, co je za slovami. A pověď, jsem já Slovák, pan Šilček. Ano, lebo národ nie je o nejakých tých prúdov, ako hovoria, že DNA alebo gen alebo niečo také, národ je o myslení. Ale to sú keci. My sme boli vždycky Slováci, až pokiaľ ste nás vy, ľudia, ktorí zmýšľajú podobne ako by nenavržili do vagónov a nepostali na smrť. 95%... Ja ste Slovák. Prosím? Vy ste ani aj dobrý. Ja som povedal, že ste Slovák, alebo ste to, za čo sa cítite vy. Lebo národ je iba sociálny konštrukt. A keď sa budem cítiť ako Maďar, tak som Maďar. Ak sa ja budem cítiť ako Róm, tak som Róm. A ak sa ja budem cítiť ako Američan, som Američan. A tak to národ je sociálny konštrukt. Národ nie je o tom, že kto sú moji predkovia. Národ nie je o tom, do aké mám DNA. Ja možno, že pochádzam, neviem, keď ale nezistil som to. O tom toto nie je. Ja vás vôbec, tu hovoríte o nás, že my sme vás niekam poslali, môj predkov bol aj v SNP. Naša rodina vás určite niekam neposlala, a ja už určite, lebo na to som nemal vek. A ľudia sa to nechce. Ja som neobrejme, že ste nás vyposielali. Ja ľudia taký, ako sme my si povedali. Isté. Tak, to si to. Ľudia, ktorí sa cvičili v zbrani, keď nebola vojna, ľudia, ktorí nosili radi uniformu, keď nebola vojna, ľudia, ktorí skloňovali slovo národ od nevidím do nevidím, keď nebola vojna, ľudia, ktorí mali vodcu a usievali vodcu, keď nebola vojna, a až prišla vojna.
takhle znakladali do vakonu. Toto je jedna věc, kterou chcem povedať, úplně zásadným způsobem. A druhá věc, veď já nemám nic proti branným hrám, keď jsem byl děcko, jsme se hrali na vojakov a ti byli Rusi, ti byli Němci, Rusi byli dobrý. Ale dnes jste děcka. Vy jste dospělí ľudia a keď jsem se na ten film pozeral, tak já jsem viděl nie vojakov, kteří kapiňají v zákopoch. Nie ľudí, kteří bojují za svoje rodiny, za svojich blízkých a za krajinu, kterou mají radi. Já jsem viděl těch strážných v těch vežiach nad těmi ostatními drôtmi. Toto jste mě symbolizovali. Žádných statočných vojakov, od toho máte by strašně daleko. Děkujeme za statočný voják. Pane Švečko, ten dokument vás ukázal v pozicích, které byly dle mého soudu spíše soukromé. Radoval jste se z rozhovoru, vyjadřoval jste nadšení z některých věcí. Nevím, jestli to bylo vaším záměrem ukázat si i takto. Jak vy osobně s tím filmem jste spokojený, protože ta kamera se dostala fakt dost blízko? No, ale treba povedať, že kameru neschováte, čiže nás je to kameru, tak vidíme, že nás je to kameru. Keby sme niečo nechceli povedať, tak to nepovieme. To je logické, že tiež sme hlúpi, že keď tu má kameru, tak to nebude na tú kameru rozprávať. My sme sa dohovorili s pánom Gebert o tom, že ten dokument bude samovypovedací. A snažili sme sa naschvál, aj to sám Gebert potvrdil, dať do toho dokumentu scény, ktoré naozaj vypovedia tú realitu, aká je. A ja si myslím, že ten dokument to vypovedal, pokiaľ bol použité všetky zábery. Treba si uvedomiť ešte ďalšiu vec, pokiaľ chceme posudzovať ten dokument a to, čo by vypovedá, tak boli sme nakrúcaní niečo viac ako 3 roky, možno 4 roky. Za 4 roky, keď nakrúcate normálnu rodinu, 4 roky v kuse, tak máte zábery, ktoré ukazujú, že sa proste nastali hádajú, máte zábery, ktoré ukazujú v dobrom svetle a zlom. Pokiaľ vyskladáte nejakým spôsobom dokument, potom si zábery viete vyskladať čokoľvek. Napriek tomu si myslím, že ten dokument nebol vyskladný až tak zle, aby nás ukázal v novom svetle, a všetko, čo tam bolo povedané, bolo v podstate pravda. Jakým spôsobom ste sa dostali do té školy? To je teda moment, vám musím říct, který mě překvapil a neporozuměl jsem tomu, jak se to vůbec mohlo stát. No takým způsobem, že jsme se zaregistrovali jako občanské družiny, máme na to všechny patričné povolenia, máme všechny patričné pečetky a chodíme tam viackrát do roka. Na Slovensku ale je povědomí o tom, kdo jste, mám na mysli vaše organizace. A to je, pánové, otázka na vás, co jste vlastně říkali na další aktéry toho dokumentu, jednak tedy na ten fakt, že vlastně Branci se ocitli i v té škole a tam dětem ukazovali tu panslovanskou říši, plus reakce těch policistů byla také taková velmi, bych řekla, vstřícná, minimálně nebyla negativní. Tak to je to, co jsem tady říkal na začátku, to jsou prostě názory, které jsou dneska součástí mainstreamu. Řada lidí je zastává i na veřejnosti, staví se na nich politické programy, vyhrávají se na nich předvolební kampaně. A to je to varovné, ne že pár lidí běhá po lese v maskáčích a hraje se na vojáky. Problém je, že oni dnes reprezentují extremistické názory, které ale nejsou na extrému společenském, ale jsou přímo uprostřed. A to se potom nemůžete divit, když je pustí do školy a oni tam vypráví o slovanské vzájemnosti. Pan Švrček nám tady vyprávěl, že nás chce spojovat, tak já rozhodně nechci být spojován lidmi, kteří sem budou zanášet bacil vše slovanství, a zejména ne od lidí, kteří se to učili v Rusku. My patříme do Evropské unie, my jsme už dávno spojeni v Evropské unii a v tom západním světě. Já nepotřebuji být spojován někým z východu. Já jenom zareaguju na otázku. Tohle není něco, co by nutně bylo výjimkou jenom na Slovensku, protože státy v České republice, protože za podobných okolností může kterýkoliv ředitel české školy, střední či základní rozhodnout o tom, že pozve podobnou iniciativu, skupinu a poskytne nějaký prostor třeba v rámci tolik skloňované brané výchovy ve školách. A možná tady pro mě nějaké části děje, akorát, že o tom nebylo natočený dokument, nebylo to tak jasně zobrazeno, ačkoliv ví se o tom, že ne jenom česká armáda a nejenom ministerstvo obrany organizuje tyto vzdělávací akce, ale že jsou různé další, právě občanská družení, vlastně zmejte vlastně na tu strach, která se snaží jakože tímhle způsobem do těch škol dostat.
ještě bych zareagoval na to, co jste říkal. Ano, to můžeme vidět vlastně v té, řekněme, v tom boji o vzdělávací politiku, kdy evidentně vidíme, že podobné iniciativa, nechci to spojovat přímo se slovenskými branci, ale to, že třeba je snaha vytěsnit, řekněme, jako vůbec samotný pojem evropské integrace nějak jako z kurikula, to znamená způsobu vzdělávání tím, že to je příliš ideologické a zároveň evidentní tolerance vůči tomu, že prostě podobné iniciativy mohou vstupovat do vzdělávacího systému. Jo? Takže to je vlastně na margu toho, jak se to stalo, řekněme, mainstreamovým pohledem a mainstreamovým politikem. Ale já bych vlastně se pana Švečka chtěl zeptat, pokud to správně říkáte, pokud národ je nějaký sociální politický konstrukt, tak vlastně proč se k němu tak jako velmi intenzivně vztahujete? A proč vlastně nad ten konstrukt jako vstavíte ještě jiný, a to je to panslovanství, které jste použil, že prostě jako doklad toho, jak jsme tedy vlastně mocní a významní a pravděpodobně jste chtěl tím žákům té základní školy sdělit, že vlastně tohle je jako idea, kterou by měli následovat. Tam vidím jako velký rozpor. Jo? Na jednu stranu je teda sociální konstrukt, který bychom měli takhle považovat a tím pádem se přizpůsobit současnosti, která evidentně překrývá ten konstrukt úplně jiný. Už tady padlo, prostě my jsme součástí jiné struktury, jsme vlastně Česká republika, Slovensko taky. Jo? A proč teda jako se vracete jako k modelu, který řekněme, spojil 19. století, a který vlastně jako časem teda jako expiroval. Tomu skutečně významně nerozumím. No, prvom rade, žiadna slovanská ríša na tej mape, som jasný, toto sú slovanské národy. Nepopierateľný fakt. Na mape boli slovanské národy, Ukrajinci, Rusi, Poliaci, Češi, Slováci, nikto to popiera, ja to nepopieram, nikto to nepopiera, to boli fakt. I to popierate. Je to konstrukt, to slovanské národy, národy, ale to ale existuje. Proč ste tam tu mapu stavili s tým účelem ukázaní tej mapy? No, takže žiadna slovanská ríša, nejaké plné nezmysly. Panslavizmus je idea 19. storočia, opovičky 19. storočia. Súhlasím. Ale nie. My sme povedali, že to sú slovanské národy. Nikdy. To sú vlastne tie veci, aké sa ono šíria. My sme proslovanskí a toto sme. Ale že sme proruskí a pomaly tam poskávame zadky Putinovi a takéto nezmysly a fašisti a kotlebovci. Kotlebu som nevolil. Zadok som Putinov neposkával. Mám ide názor, ja chcem sa s vami rozprávať ako inteligentný človek, chcem sa s vami dohodnúť. Chcem sa mi normálne diskutovať, ako je spoločnosti bežné. Máme demokraciu. Tak diskutujeme demokracii. Využijeme tie možnosti, ale ja odpoviem, skúsim odpovedať, lebo sa dlhšie a bolo to viacej veci na môj adresu povedané. Nechceme byť v Európskej únii, keby sa to prvá povedal. Ja chcem byť v Európskej únii. Ľúbi sa mi to. Máme spoločnú môžu, je to super ekonomiku. Máme dotácie z Európskej únie. Slovensko je na takom zraste, ako nikdy nebolo, ako je teraz. My sa máme v Európskej únii vynikajúco. Hej, to možno, že niekto sa nepáči, že Európskej únie na nás dotácie. Ale nám, že sa tam drahí. Rusko sa nedarí. Nikto sa nechce ísť do Ruska, nikto sa nechce patriť k Rusku. My sa teda snažíme so všetkými národmi žiť mier. Nie iba s európskymi, ale so všetkými. Ja nechcem vojnu s Ruskom. To je na smiešť miery, mne to nepripadá smiešné. Ja chcem žiť miery, chcem žiť v priateľstve s Ruskom, chcem žiť v priateľstve s Amerikou, chcem žiť v priateľstve s kýmkoľvek. Lebo 21. storočie už není 20. storočie, že sa tu zabíjali a vojnami, toto proste nikto nechce. Tak tu nerobme v 21. storočí novú studenú vojnu. Zbytočnú. Žijeme v miery a užívajme si demokracie. Žiadna slovanská ríša, to má nezmysel. Európska únia, ja som za. A tá mapa tam tedy bola? Tá mapa tam bola, ako som povedal, toto sú slovanské národy. Učí sa to na základných školách, nič v tých školách. Sú germánske národy, slovanské národy, románske národy. To neviete, to aké sú. No tak, když se to učí, tak prostě s tou mapou šel ještě s bílou. Lebo jsme tam byli jiný, okrem jiných. A čo je na to nesprávné? Vyberáte mi to, že to neboli slovanské národy. Čo jsme tam povedali pre Boha zlé? To už keď někdo povie slovanské národy, tak všetci jsme fašisti. Já nejsem fašista, nepovažujem se na fašistu.
To, že mám rád svoj národ, neznamená, že som fašista, je to sociálny konštrukt, napriek tomu ho mám rád, lebo sa tak cítim. Je to môj sociálny konštrukt, ku ktorému som sa prihlásil a mám ho rád. Mám rád svoju našu históriu toho sociálneho konštruktu. Mám rád jeho hodnoty, jeho tradície. Mám rád. Mám ten národ rád. A mám niečo rád. Není fašizmus. Ja nepopieram, že nikto môže mať ani národ. Maďari mám rádi svoj národ. My máme rádi svoj národ, vy máte rádi, každý má rád to svoje. Ale to neznamená, že ja som niečo horšie, že ja mám rád slovenské národy, môžete mať rádi. Pán Gál dostane mikrofón, chce niečo říct. Pozrite sa, človek nie je sociálny konštrukt a ja za seba hovorím, že mám rád ľudí. Vy máte rád sociálny konštrukt. Ale to je jedna vec, čo sa dá. Druhá vec, máte rád demokracii, ale v tom filme ste sa nechal, alebo ste navrhol, nech ste vodcom na doživotie, alebo na 25 rokov. A čo to má s demokraciou spoločného? Čo? Ja som neskončil. Ja to od prvom sa potom zabudnem, čo to má s demokraciou? A tam bolo pekne povedané, že... A to tak nepovík. Ale nie, jasné. Toto je ale vojenská skupina. Vo vojenskej skupine je jasná hierarchia. A povieme A, nepovieme B, to je bežné, ale tam bolo tam povedané B. Pokiaľ nás prehlasuje nadpolovičná väčšina, tak sme odvolateľmi. To tam bolo povedané a to nie je demokracia. Tak to všade funguje. A pokiaľ viem, a viem to dobre, tak slovenskí bránci na počet výročia, z toho výročia vzniku Československej republiky, zrušili toto rozhodnutie. A boli voľby u bráncov. Boli normálne voľby, kde každý volí. Je to demokracia, nie? Vy ste povedal, že to je vojenská organizácia. Tak takú armádu by som ja rozpustil, kde sú demokratické voľby veliteľov. Tak čo ste? Demokratická partia alebo vojenská organizácia? Ak ste vojenská organizácia, tak žiadna demokratická voľba neprebehla. Čo ste dneska? Ste tam šéf alebo nie ste? Som predseda slovenských brancov, zvolený voľbami, voľbami, ktoré prebehli, tak ako v akákoľvek iné občianske združenie. Veď každé občianske združenie má svojho predsedu. To je dodané zo zákona a musí ho mať. Počo? Pane Švrčku, vy jste říkal, že Mariana Kotlebu jste nevolil, prozradíte, koho jste volil? SMS. Dobře. Pane Klovaně se hlásil o slovo? Tak já jsem zmaten. SMS je Slovenská národní strana. Tak pan Švrček nepropaguje pan slavismus. Mě by teda zajímalo, koho chce bránit, nebo respektive proč chce ten slovenský národ bránit, na co se připravuje, na co se cvičí. Nemá snad Slovenská republika svoji vlastní armádu, která je začleněna do NATO a tím pádem je nejlépe zabezpečena v celé své vůbec historii proti jakémukoliv vnějšímu nepříteli. Takže by mě zajímalo, když mu tedy jako nestačí ta slovenská armáda integrovaná do NATO, tak proč běhá po lese a cvičí se s maketou samopalu. A další otázka je, považujete Putinův režim za hrozbu pro Slovenskou republiku? Odpovědné jednotku, potom na druhou pěkně posledně. Jednotka. To, že jsem na to, je super. Je to super. Ale pozor. Posledná správa vojsk NATO, je to smiešné, mi to smiešne nepripadá. Citujem NATO, správu NATO, ktorá bola o slovenskej armáde. A bola zverejnená v týždenníku Pravda, ktorý je známy na Slovensku, ja vám budem citovať, aby to každý mohol dohľadať, aby si nehovoril, že tu vymýšľam nejaké konšpiračné prepova teórie, to mi fakt za to nestojí. Bolo to citované v Pravde, odpoviem na toto, skúsi nájsť. A samotnej tajomník NATO vyhlásil, že slovenská armáda není považovaná za reakcie schopnú a bola schopnú. To sú slova vedúcich predstaviteľov vojsk NATO. Slovenská armáda je to chvíli výrazne finančne, personálne poddimenzovaná. A má 15 000 príslušníkov podľa nariadení NATO, má ich 8 000. Je to polovička. Z tej polovičky teraz jedna tretina odchádza do vysielu dôchodku, lebo odmietla alebo nie prešlo bezpečnostnými kariérkami. Pozor, ja to chcem povedať. Prečo to robíme?
cítíme potrebu na základe toho, že naša vláda není bola schopná, to sú správy vojsk NATO. To si to nevymýšľa, to sú není konšpiračné teórie z východu ani oni, a to sú z NATO. Není bola schopná. Komunikoval som s viacerými predstaviteľmi ozbrojených síl Slovenskej republiky. Jediný plán pre prípadne napadnutia našej vlasti je stiahnuť sa do okolia Banskej Bystrice, držať vojenské letisko Tri Duby a čakať na pomoc zahraničných vojsk NATO. Žiadna obrana civilného obyvateľstva. Žiadna. Pomoc vojsk NATO, keď príde, čo by bolo strašne pekné, všetci to dúfame, bolo by to super. Za koľko príde? Mesiac? Za koľko sú schopní sa mobilizovať? Mesiac? Dva týždne? Týždeň? Možno týždeň. Čo sa stane za týždeň v republike, ktorej vláda a armáda sa stiahla do Banskej Bystrice? Čo sa stiahla? Z čoho vychádzate, že by vojaci na to dorazili až za týden? A za koľko by ste schopná zorganizovať takú obrovskú masu armády skôr ako za týždeň? To nie je schopný nikto. Vojenská príprava také obrovské operácie, ako je ochrana celej republiky Slovenska, nebola týždeň. Takhle, vy běháte po lesích s pistolkami a domníváte se, nechci to nějak zesměšňovat, ale domníváte se, že to je to, co je potřeba udělat, protože NATO jako vojenská organizace, již vaše země, stejně jako naše země, jsou členy, není schopna obránit své členy? To opravdu chcete tvrdit? Jsou opravdu, já tvrdím, že jsou schopni obránit svoji členů, pokud i ty členovia jsou schopni aspoň základné elementární obrany, aspoň čiastočné. Naša armáda není. Vychádzam z tvrdenia správy NATO, odnikal inakáďal, je to dohľadateľné, moment, ja to presne nájdem, lebo už to tu začína. No, táto správa bola vydaná 3.8.2018, vydal ju Miroslav Čapovič, bola v našich správach, na tejto veke bola všade prezentovaná. To neprezentujú si ani my, to prezentujú vedúci predstaviteľa vojsk NATO, že naša armáda není schopná reakcie. Dobre, tak jo, neverte mne, a zamyslíme sa. 8 tisíc vojakov je schopných pokryť územie Slovenskej republiky? Nie. Nie. Všetko. Dobře. Putin. Môžete, že to nevíte? Pre Slovensku republiku? Nie. Pre Ukrajinu? Áno. Pravdepodobne preto ste vítali tých nočných vlkov, pretože to nie je hrozba pre Slovenskú republiku. Hej? A je to rezidentúra proste zahraničných záujmov, ktoré sú v absolútnom rozpore so všetkým, čo ja považujem za slovenský národný záujem, ale nechajme to tak. Samozrejme, však noční vlci sú zmapovaná entita. Ak chcete o nich vedieť všetko, tak to nájdete v otvorených zdrojoch. To sú normálni hajzli. Hej? A kam chcete? A nechám tak aj vaše volebné preferencie, máme skutočne demokraciu a vy volíte koho chcete. No že ste zhodou okolnosti volili Slovenskú národnú stranu, ktorá sa preslávila mega škandálmi, pokiaľ ide o nákupy do slovenskej armády, toto je vaša osobná vec, hej? Teda aby som takých ľudí určite, no, ale... A teraz skončím tým, ja si myslím, že absolútne kľúčovú vec dneska povedal Tomáš Krvania. Tie sračky, v ktorých sa nachádzame, to nie je produkt 200 zmobilizovaných slovenských brancov. To je produkt retoriky elít, ktoré nám vládnu. Nebyť Klausa, tak Česká republika nepatrí medzi najväčších euroskeptikov v regióne. Nebyť Zemana a Klausa, tak tu má proste tá protimigrantská retorika za situácie, keď tu má migranta s väčšovacím sklom nenájdete. Nebude taká silná. A nebyť tejto retoriky, ktorá polarizuje túto spoločnosť, tak si žijeme úplne inak a lepšie, bez animozit. Čiže ja keď uvažujem nad súčasným marazmom, tak mňa nevzrušujú slovenskí branci, mňa vzrušujú ľudia, ktorí dokážu infikovať verejnú mienku
takým spôsobom, ako to dokázali páni, ktorých som pred chvíľkou vymenoval, nie sú sami. Já se domnívám, že pokud se změní situace podle toho, jak jste to tady předtím vlastně hypoteticky naznačili, to znamená, že řekněme, změní se retorika elit z nějakých důvodů, třeba když to vtáhnu na Českou republiku, tak budou nové prezidentské volby, třeba změní se, že ten pomyslný největší opinion maker v České republice, protože to je vlastně reálný vliv prezidenta České republiky, jako kromě jiných věcí. Teda. Tak si dokážu představit pana Švačka vlastně v nějaké politické funkci, jako kdyby se posune skutečně někam do pomyslného středu, protože tak dojde jako k nové centraci toho politického diskurzu, jak se změní nálada třeba ve společnosti. No, tak třeba se s panem Švačkem potkám ještě vlastně za nějakých pár let v nějaké politické straně, nějaké politické iniciativě, která jako pravděpodobně nebude ani tak radikální, protože co vnímám jako vlastně poznání toho filmu, tak je to, že vlastně je to jakýsi vehikl, že pro pana Švačku se pochopil to vehikl, ale to tam vlastně i přiznáváte, že vlastně jste v určitém okamžiku naznal, že je potřeba vstoupit do té politické, na tu politickou scénu a tam začít operovat. No, tak já se vás dokážu představit vlastně ve straně, která nebude budit takové emoce a možná by to vlastně bylo takový jako win-win řešení pro tu společnost. Za to myslím trošku jako v úzovkách. Ale já bych se chtěl zeptat, ta zpráva na to, to poukazuje na fakt, nebo na situaci, kdy Slovenská republika bude napadena takovým způsobem, že vlastně bude nutné zásahu podle článku 5 smlouvy na to, když tady nevnímáte ani Putinovo Rusko, teda jako tu hrozbu, že, což bych se divil, pokud pořád společné akce s dočními roky. Můžete mi definovat tu hrozbu, která vyvolá aktivaci článku 5 té smlouvy a kdy vy jako sovětští branci společně s tom nefunkční slovenskou armádou teda vstoupíte do těch hlavních pozic a jako začnete bránit tu vlast, ten sociální konstrukt, kterou jste přilnuli? Samozrejme, prvá vec. Zase milná myšlienka. Slovenskí branci by už do prvej linie bránili alebo nejakých zákopov, prvo my nemáme zbranie, s čím by sme to bránili. Ja s listom, čo by sme predtým prvovali, niečo bránili, to je personárna. Slovenskí branci boli vytvorení na to, aby v prvom rade ochraňovali a minimalizovali dopad akékoľvek krízové situácie na civilné obyvateľstvo potkva. Vojenská, či by to bola vojna, či by to bola vojenská, tam je agresia, akákoľvek krizová situácia, kalamity. Slovenskí branci vznikli, aby pomáhali občanom Slovenskej republiky minimalizovať akúkoľvek krizovú situáciu a ich dopad do krizovej situácie na civilné obyvateľstvo. Uvediem jeden príklad. Keď boli povodne v Bratislave, tak armáda nevedela dať dostatočný počet ľudí, aby reálne dostatočnej intenzity tak rýchlo vystavala protipovodnové bariéry. To je holý fakt. Kto tam bol zavolaný? Slovenskí bránci. Kto tam bol na záberok? Slovenskí bránci. Keď boli snežné kalamity, kto bol zavolaný? Slovenskí bránci. Pane Švečku, při živelných pohromách pomáhají lidé, každý, kdo má trochu síly, tak pracuje. Ano. Pokud jste zasahovali při povodních v Bratislavě, tak je to velmi chvályhodné a nemyslím si, že jste byli jediní, kdo to dělal. Neboli. Ale je zase rozdiel, keď zasahuje človek nevyškolený do krizových situácií a vyškolený človek do krizových situácií. Nevidí nic zlé, pokiaľ sa niekto v rámci platnej legislatívy Slovenskej republiky pod kontrolou, ktorej sa nachádzame, pripravoval na riešenie krizových situácií. Čo je na tom zlé, vedieť poskytnúť adekvátnu pomoc. Čo je na tom zlé, dopredu vedieť, ako spolupracovať s dobrovoľnými hasičmi, ako stavať protipovodňové bariéry. Pozor, nemáte ešte jednu pravdu, že nie všetci boli tam na také posty, ako sme boli my. Civilisti neboli, alebo tak my sme tiež civilisti. Tak mám taký náslovek, aby ste sa chápali, že to mimo proste. Ale ľudia, ktorí boli mimo slovenských brancov, ktorí chceli pomôcť, aj to chváli, hodne to super, neboli začlení do takých úrov, ako boli začlení slovenskí branci napríklad. Tá príprava, na koho sa máme pripravovať, to bola tá otázka. No na nikoho, ja to nebudem nikoho začovať za nepriateľa. Budeme sa pripravovať na akúkoľvek krizovú situáciu, ale nemusím mať nepriateľa. Totalita.
sa najlepšie buduje s víziou nepriateľa a protivníka. To, že ho máte vy niektorí, je pekné. My ho nemáme. My nestrašíme ľudí protivníkom, my neukazujeme nikomu prsty, že nie je protivník. V tom dokumentu je moment, kdy dochází k zrušení jmen vašich branců a jsou tedy jaksi přečíslováni, ta jejich jména přečíslována jsou. Pánové, aniž bych chtěla zneužívat těchto slov, tak přišlo mi, že to uskupení je vedeno jakoby poměrně přísně vůdcovským způsobem. Ale to je jasné. Ale o tom netrvá ani debatovat, ale já mám neustále prostě asociace. Do prdele, kde nám těž dávali čísla na ruky, když jsme přicházeli do Osvětiny. Těž prvé, co urobili, že nás zbavili jmén a identity. Těž prvé, co urobili, že nás dehumanizovali, protože to je lehce manipulovatelné. Nechajme to. Jiné chcem povedať. Čo ma děsí? Každý deň je spojenie nacionalizmu, čo ja považujem za schovatilú ideológiu, s náboženstvom, to je výbušná zmes jak hrom. Moja mama, keď videla prvýkrát, vo februári 1990 slovenských nacionalistov s transparentmi za Boha a za národ, tak si myslela, že sa ocitla v 38. roku. Ale ja som potom videl tieto hesla ešte 100-krát. Tohoto sa bojím, týchto resentimentov. Já myslím, že vzorce chování, které tady reprezentuje Petr Štrček a jeho organizace, existují v každé společnosti, ale v normální zdravé demokratické společnosti je to opravdu skupina podivínů. Ve společnosti, ve státě má mít monopol na násilí stát. V demokratické zemi je tento monopol hlídán ještě různými stupni kontroly. To znamená, je tady armáda, policie a to je všechno. Nejsou tady žádné jiné milice, nic takového. Ale je samozřejmě jasné, že tohle je velmi těžké uhlídat. To znamená, v lesích v Idahu taky pobíhají různí podivini a cvičí se proti černým helikoptérám Organizace spojených národů. Ale je to absolutní okraj společnosti. Mě to trošku připomíná ten film, který jste jistě mnozí viděli, Spalovač mrtvol. No. Hlavní hrdina Spalovače mrtvol, pan Kupfer Kingl, by za normálních okolností byl neškodným podivínem, ale přišel fašismus a stal se z něho zrůda. Záleží strašně moc na tom společenském kontextu. V normální společnosti organizace jako slovenští branci existuje na okraji společnosti a je to parta podivínů. Pokud by se ale měla ta společnost proměnit v diktaturu, tak z nich potom jsou ti lidé, o kterých mluvil Fedor Gál, kteří jsou na těch strážných věžích s opravdovými samopaly. Já bych navázal jenom z toho důvodu, že tady sedím částečně proto, že jsem součástí jaké pracovní skupiny tady DOXu, která vytváří vzdělávací programy, které navazují částečně na vlastně práci Phila Zimbarda. Nebudu tady opakovat, co je Stanfordský vězeňský experiment. Phil Zimbardo se snažil ukázat, jak jednoduché je vytvořit relativně bezúhonného člověka, podílníka, nějakého evidentního, objektivně popsatelného zla. To je vlastně to, co vy popisujete na změně nějakých společenských podmínek, společenského primatu, kdy relativně bezúhonných lidí, kteří mohou mít, že prostě každý máme ty individuální charakteristiky trošku jiné, tak u nich mohou být posíleny tady tyto, což vidíme, to jsou evidentně veřejné expozice v tom, proč slovenští branci teda běhají po lese, že ho svými maketami zbraní a potřebují, že prostě vyjádřit tu svoji nějakou antropologickou konstantu, která spočívá v tom, že teda potřebují jako bojovat, naplnit tu identitu, řekněme, svou mužskou, že prostě, ve které se
jako nachází, že prostě ten smysl života, aspoň v té určité rané fázi nebo v určitém psychickém rozpoložení. A Phil Zimbard dokazoval jednoduché, tady tohle je. A na druhou stranu, a to chci upozornit, vlastně lze, a to je vlastně součástí našeho vzdělávacího projektu, jako tohle energie směřovat nějakým jiným způsobem. Jo? Abych si vlastně kladl otázku, to, že se to děje, je to evidentní, že prostě má těch projevů, kromě slovenských branců, je celá řada. A já si vlastně kladl spíš otázku, jestli se to nedá nějakým způsobem obrátit. Jestli se skutečně nedá ta energie nějakým způsobem přepolovat. Já nevím, jo, je to samozřejmě otázka, která je závislá na mnoha faktory, které to dokážou ovlivnit, ale mám takový dojem, třeba kdyby se změnila situace, jakoby společenské elity nereprodukovaly tady ten, jako, řekněme, vyslovený xenofobní retoriku, tak se domnívám, že vlastně slovenští práci by skutečně mohli pomáhat primárně v připomodních, primárně při nějakých společenských nebo přírodních katastrofách, já nevím, jakékoliv jiné situaci. A nemuseli by se třeba jmenovat vůbec slovenští branci, ale prostě byl by to, řekněme, nějaký skautský oddíl, když to řeknu trošku nadnesně, mohli by se samozřejmě vybrat nějaký název jiný, že prostě adekvátně tomu, co chtějí dělat. A jenom by vás chtěl upozornit, že jste pořád neodpověděl na tu otázku, když jste tady vlastně motivováni tím, že slovenská armáda tady jako jaksi není bojeschopná, aby vlastně na margo nebojeschopnosti slovenské armády vytváříte paramilitární jednotku, proč tedy vlastně vším primární cílem pomáhá při povodních a při jiných událostech, protože tam vidím, jak si neustále potřebu uhýbat jako z té původní otázky a já se k tomu chci fakt jako dobrat. Protože by mě zajímalo, proč ten rozpor takhle jako exponujete. Čili ta otázka je, kdo je tedy ten nepřítel? Větičku iba. Hned. A ten jistý Zimbardu robí poslední experimenty, které jsou orientované na robení dobra. Jsi demokrati? Skúšate prijať Ježiš Mary, no to je otázka, čo? A skúsite prijať aj opačný názor, alebo nie? Alebo to tu nerobíte? Ja vám prezentujem svoju činnosťou. Ja o ním musím hovoriť. Ale hovorím často. To nie je demokratické, to čo robíte vy. Toto je polarizácia spoločnosti. A pláma to je extremistické. Polarizácia spoločnosti do zároveň nekompatibilných skupín, ktoré nie sú schopné akékoľvek komunikácie, spolupráce, ničoho. Ja som prišiel diskutovať s cieľom naozaj sa dostať niekam. A to nie je diskusie, to je perenný vírus. Ja som tu sám, to sú teda, vy ste veľa. Poďme diskutovať k nám, tam budú naši zase naši sympatizanti. Poďme na Stredné Slovensko, poďme do Trnavy. A tam budeme. Pane Švečku, vy ste neviedel, v jakém složení tu budeme dnes hovoriť? Ale viete, ja som práve preto došiel. Videli sme dokument, o ktorom ste hovořil 85 minút. Kebyže sa chcem zamykať do svojho sveta, tak som tam a ide medzi vás. Ja chcem chodiť medzi vás, chcem počuť vaše názory, zaujímavé ma, strašne ma zaujímavé. Chcem si vypočuť, chcem reagovať, chcem naozaj nepoďme polarizovať spoločnosť. Ja som ochotný diskutovať, inteligentne diskutovať. Poďme riešiť to, čo sa deje. Prečo tu sa úplne zamykli argumenty také, že naša vláda není bojaschopná? Prečo mi hovoríte, že to nemá robiť, alebo že dokonca štát je jediný monopol na obranu štátu? Na to ste povedali, alebo tu... Tu mám Ústavu Slovenskej republiky, každý... Chcem si počítať, veľmi dobrá knižka. Ústava Slovenskej republiky, ktorá mi zaručuje, že každý občan má povinnosť brániť svoju vlast. Pane Švečku, v tom dokumentu... ľudské práva a slobody. Moment, kde ste mieli skupiny uprchlíků a komentovali jste způsobem, mluvili jste o samopolu a podobně. To je podle vás tedy retorika, která přináší klid a pohodu? Nie. To mě je ta retorika. Dokončíme na toto. A hned se pohledat. Byla to demokracie. Na demokracie byla přijatí opačný názor. A hovoríte o tom, jaké je strašné to, že by na Putin, na Zeman a to. Ale veď zvolili si úplne demokratickým spôsobom. Demokracia je o prijatí a akceptovaní výsledkov demokracie.
Ale to neznamená, že nemůžete voleného zástupce vystavit kritice a svobodské reprezentace. To se vám ale tu se vás pochybnou těchto věcí, že to je zlé, to je zlobě, to je ne, vy nejste patent, nemáte patent na rozum. Nikdo to nemá patent na rozum. No a vrátit se k tomu ještě, tu bylo povedané, že nějaké demokratické společnosti, že do demokratické společnosti nepatří paramilitární organizace, OK, USA, národná karta, něco. OK. Švajčiarsko. Čo má Švajčiarsko? Domobranu. Švajčiarsko domobranu. Civilisto. Polsko. Polsko má desiatky domobranu. Česko. Právne rodiny, mládeže. Väčšina štátov Európskej únie má právne organizácie. A také organizácie ako sme my. Ale podľa toto štátu. My chceme podľa toto štátu. Preto nehovorím o to, že demokratické spoločnosti takéto niečo nemajú. Majú. Dokonca väčšina ich má. Pane Švečku, ještě mě zajímá jedna věc, která úplně nesouvisí s tím, co jste teď řekl. Pan je dnes velice velec, jste studentem archeologie, popsal byste mi svůj sociální status, máte nějakou výdělečnou činnost, vidíte u rodičů, nebo vás živí ta organizace? Myslím, že to je zajímavé, ale tak povím to, že celé to není to, že to je zajímavé, nepovím. Bývám sám, živím se sám, nebývám u rodičů, bývám už sám. Pracujem na Bratislavskom rade ako archeolog, ako prihľadník, kopel. Lopotu, áno. Konkrétne tu si robí, čo robí. Okrem toho ešte zarovnávam, kreslím, vymerávam geodetické nejaké veci ako archeolog na výskume v Bratislave. To je všetko, čo robí. Pánové, poslední reakce a poté bych dala prostor lidem v publiku. Zda by měli zájem se připojit do naší debaty. Pane Gále, chcete něco říct? Aby se pak přišel do té Prahy s iluziou, že si sem sadíte a padneme si do náručia? No by se mohlo to chvilku tak, že jste přišel vést konsenzuální dialog, ale to se prostě za hodinu a půl diskusie ani náhodou nedá. Já 10 rokov vedem dialog so slovenským mladým nacistom. 10 rokov. Prosím? Já nehovorím, že vy jste nacista, hovorím, že já vedem 10 rokov dialog s nacistom a že po těch 10 rokoch jsme nenašli k sebe cestu, ale malo to zmysel. Malo to zmysel. Za hodinu a pol nenajdete cestu ani ku mně, ani k nikomu z těch prítomných, ani my k vám. To je konfuze, že jo? To je prostě vždycky takový ten argumentační faul, ke kterému oni se stáhnou, když někdo kritizuje. Já myslím, že Nora to řekla velmi dobře. My pochopitelně uznáváme člověka, který je demokraticky zvolený, ale to neznamená, že bude mít stejný názor. Já nevím vůbec, co myslíte tím, přijmeme vaše názor. Já váš názor respektuju, ale já s ním prostě nesouhlasím. A to je všechno. Na to prostě demokratická diskuse. Já nemám dokonce proti vám osobně vůbec nic, my si jenom nevidíte, co děláte. Já jsem se chtěl jenom přidat k tomu, že jsem nepostřehl, že by došlo k nějakému narušení nějakého otevřeného tedy a priori demokratického dialogu. Prostě ten dialog vedete s lidmi, kteří s vámi evidentně nesouhlasí a myslím si, že většina toho, co tady padlo, tak byly racionální argumenty, což je podle všeho jako zásada nějaké zdravé diskuse, nejen demokratické. No a pořád jsem to zvědělo o tom nebezpečí, které hrozí v slovenském štátu. Stále jsme toho protivníka. To naozaj potřebujete. Dajte ukázat, toto je náš nepřátel, pomeň zbrojit, pomeň být se s někým. To je naozaj, to je máte ruce samopal. Máme ruce samopal, ale nemám, aby som útočil nejakého protivníka. Tak ho, proč ho máte? A prečo cvičí naša armáda? Proč potrebujete upovodní samopal? Ale my sme nikdy nepovedali, že robíme len proti povodňa. Ja som povedal, aj, slovečko je veľmi dôležité, jasné, že nebude proti povodňa. My ste to prebola videli, to tam není, výcvik proti povodňam. Sú aj výcviky proti povodňam a iné výcviky, tie dokument neukazujú. Lebo nás to ukázať v určitom obraze. Ale my sme vždy povedali, že chceme aj našu vlastnú prípade vojenského napadnutia a prípade vojenského napadnutia samopal potrebujete.
Na to, čo to mi podsúvate slova, ktoré som nepovedal, že proti povolenia samopal? Nie. Hovoríte tu o to, že ste povedali jasné, stručné argumenty. Aké? Že není demokratických spoločnostiach, že nefungujú paramilitárne organizácie. Ja som vám povedal, že fungujú a fungujú. To nebol argument, to bola fabulácia. A kedy boli zbúrané tie možnosti konštruktívnej debaty? Hneď prvou vetou, keď sme si vypočuli bez akékoľvek snahy o komunikáciu, že sme proste jebnutí a vodka. Ale my sme v vojenskom prostredí, na diskusii medzi ľuďmi. A vo vojenskom prostredí, akom sa nachádzame, taký slovník proste je. Choďte do polície, keď tam je slovník, choďte do armády, aký tam slovník. To je bežné, tam je to proste medzi ľuďmi, medzi chlapmi, ktorí sú spolu nejaký ten týždeň, poznajú sa, sú to kamaráti, taký slovník tam proste funguje, ale patrí tam patrí, tu nie. Těm organizacím, které jste jmenoval, tak to jsou všechno organizace, které jsou nějakým způsobem sankcionovány státem, jsou kontrolovány státem, jsou organizovány státem a podobně. Vy nic takového nejste, vy jste prostě skupina paramilitární, která nemá se státem nic společného. Všechny skupiny, které existují, vznikají takým způsobem, jako jsme vznikali my. Že my jsme se hlásili k tomu, že jsme ochotní a chceme spolupracovat so štátom, chceme pod kontrolou štátu, chceme pod kontrolou štátu. Vždy sme to hovorili. Vždy sme chceli inštruktorov k nám, aby nás kontrolovali, aby si overili našu činnosť. Pozrite sa, slovenskí vojaci v okuse nebolo. A kedy bol proti nám vedenie akýkoľvek policajný zásah, keby boli sme pravicoví extrémisti, alebo takí, ak sa snažili ukázať nejaká spoločnosť, tie zásahy by tam boli. Zásah není ani jeden. Za 7 rokov činnosti ani jedno porušenie zákona. Ani jedna nelegálna, alebo dokonca priestupková činnosť. Keď ste stali v tej škole, za vašim chrbtom stáli chlapici v maskáčoch a so samopalmi a pred vami sedeli decká základnej školy, tam nebehal mráz po chrbte, aby ste tam mal ideologickú prednášku. No prepáčte, z tej školy vás mali vyhnať ako za 5 minút s touto prezentáciou. Hej? Hovoriť o slovanských národoch, že sú Slovani, nie je ideológia, to hovorí fakt. Zbrane, ktoré tam boli zneomotené, taktiež v rámci platnej legislatívy Slovenskej republiky. Neviem ako vy, ja som takom prostredí bežne videl sa na našich základných školách, boli zbroky, rozbroky na našich školách, boli samopaly prítomné. V rámci nejakého obranného výcviku a tá spoločnosť to vôbec to vykresujete, to nafokujete to, ale to bolo úplne, no na slovenských školách je to bežné v rámci bránnych cvičení, to je fakt. A ideologická prednáška? Tak, čo je ideológia? Aká tam bola ideológia? Nacionalizmus je ideológia, s ktorým nesúhlasím, áno, sú, áno, ale ten tam nebol prezentovaný. Byť hrdý na svoj národ, nie nacionalizmus. Nacionalizmus je, ak som hrdý na svoj národ, a zároveň nemám na rád iné národy. A povyšujem svoj národ, a to je ale a to je po Wikipedii, akože bežný proste, čo je nacionalizmus? Nacionalizmus je povyšovanie svojho národa na iné národy. To je nacionalizmus. Vlastníctvo má brať svoj vlastný národ. Bez ohľadu na to, alebo bez popierania iných národov. My nevšimujeme nenávidočení národní. Toto nie je nacionalizované vlastníctvo. Vy ste nám tú tolerantnosť k tým iným národom ukázali na té slovensko-rakúské hranice, že? Je tu ještě někdo, kdo chce něco říci? Pokud ano, teď mezi vás pošleme mikrofon a postupně můžete mluvit. Dobrý večer. Pán Srček, vy jste ukazovali mapu, ale to nebyla mapa národů, to byla mapa krajín, v kterých jsou aj slovanské národy, ale v nich jsou aj další národy. Chcem se spýtat, že či sa cítite ako ochranca slovenského národa, slovenských civilistov, alebo aj menším, alebo aj každého iného občana, ktorý sa nachádza na území Slovenska. A ešte druhá otázka, že čo vás oprávňuje vzdelávať v rôznej oblasti deti? Cítim sa ako, alebo ja som necítim ako ochranca nikoho, ja som civilista, ale naša organizácia vzniká za cieľom pomáhať
pozor, to je dôležité slovo pomáhať. My nesupujeme štát, my nie sme schopní vytvoriť armádu, nemáme to peniaze, prostriedky, počty, nič. My sme schopní vypomôcť, keď je to potrebné. Vypomôcť. A sme schopní a pripravení vypomôcť, chrániť občanov Slovenskej republiky. Vždy sme povedali občanov Slovenskej republiky, som nehovoril od Slovákov. Nie, občanov Slovenskej republiky. Slovenskí branci majú oddiel Južan, ktorý je vytvorený pre maďarskú komunitu v Komárne a tak ďalej okolo. Slovenskí branci majú oddiel Rusy, slovenskí branci majú oddiel v Rožňave, ktorý dokonca vedie občanovské národnosti. Slovenskí branci sú nie zložení zo Slovákov, slovenskí branci sú zložení z občanov Slovenskej republiky, sú pripravení mať občanov Slovenskej republiky. A druhá otázka, čo nás k tomu opravňuje? Opravňuje nás k tomu niektoré certifikáty ľudí, ktorí tam vyučovali, a potom sú opravňuje pečiatka ministerstva vnútra, ktorá nám to povolenie dáva. Lebo sme splnili, no napríklad, keď tam bola právnosť, tak nám to potvrdia certifikát, že to môžete prednášať, učiť a tak ďalej. Certifikát na hodky krkov neexistuje. Alebo na stevodosť hodky neexistuje. Na čo existujú certifikáty, kde pochopiteľne máme, veď my nemôžeme prezentovať vo videu a všade, že sme robili protizákonnú činnosť, preto aby nás už dávno sankciovali. Bolo to všade v médiách, bolo to na Markíze, pokiaľ by to bolo akýkoľvek malý zákonný problém, tak by nás sankciovali, si myslím. Žiadne sankcie neprišlo. Všetko bolo v rámci platnej iniciatívy. A opravňuje nás k tomu doklad od ministerstva vnútra školstva, ktorý nám to povolil. Ja som tam ale nevidel výuku prvej pomoci. Ja som nepovedal, že ten dokument ukazuje 24 hodín nášho života. Prvá pomoc tam bola, bolo tam športové aktivity. Ten dokument nikde ukazuje všetko, čo sa deje. Je zo strany, je logické, že zo strany dobrom, zlom, ja hovorím, že to celkom objektívne. Ale je zo strany, samozrejme, že použijú všetky závery. Ten výcvik trval celý deň, ten záber trval asi 5 minút alebo menej. Samozrejme, že zo strany. Bola tam prednáška, bola tam výučba, čo robiť v prípade požiaru v tej škole, čo robiť v prípade chemického potrachu v tej škole, tam nebolo. Bola tam výučba prvej pomoci, bola tam výučba množstva ďalších vecí. Okrem iného, aj to, čo tam bolo ukázané, samozrejme. Ďakujem. Další, kto sa hlási. Dobrý večer. Dobrý večer. Miloš Válka, já bych si rád dovolil takový komentář a myslím si, že pan, není to pan Svrček, je to pan Švrček, omlouvám se pane Švrčku, že máme fantastickou příležitost, to, co nám chybělo u různých autoritářských vůdců v minulosti, jako velkých destruktivních typů, že my vlastně máme teď tady historický záznam, mladý muž v rozpuku, mladý muž, to už jsou vlastně dva nebo tři, možná čtyři roky od toho filmu, zjevný posun k profesionálním, nastudovanému projevu, který má prostě, já bych, kdybych nevěděl teda, proč tady jsme a co se děje, tak bych si myslel, že se jedná o určitou jako karikaturu nebo určitou jako groteskní přehrávání jako situace, kde všechny znaky, úplně všechny znaky hovoří, jakoby naplňují čítankový popis určitýho typu destruktivního charakteru, tak jak je popsaný psychologická literatura. Tak jako pan Klaus splňuje narcistní charakter se vším všude úplně pod pobudu, neuvěřitelně, ale v méně hrozivé formě. Tady máme úžasnou příležitost a já vlastně jsem za to svým způsobem vděčný, protože to se vám běžně jako nestane. Aby jsme teda měli záznam od puberty, tak všichni jsme rozhodli, že jo. Takže od puberty, tam zejména někteří mladí vojáci vypadali hodně dětsky, zejména jak tam honili psíka po dvoře, to bylo fakt. A teď už vidíme, že jste se posunul. Zajímavé je, že, a já nevím, jestli to myslíte vážně, tu gestikulaci, prostě tu dikci, prostě ten etos, prostě všechno úplně na chlup, jako kdyby se to jenom posunul o pár procent dál. Což já myslím, že všichni, co jsme tady, ať už je to teda řekl, že spíš negativně, pozitivně vnímání, mluvám se ale povede, jak si to takhle vypadalo, že máme vlastně úžasnou příležitost vidět na vlastní oči v reálném čase reálný vývoj osobnosti, který odpovídá teda, bohužel teda zásadně negativní popis destruktivního charakteru se vším, co k tomu, ze hlediska všech možných typů psychologie. A je to omračující, že vlastně nevím, jestli jste někdy nahlídli nějaké základní informace třeba o vývoji osobností, asi ne, protože děláte něco jiného, architektury, teda archeologie, tak
třeba vás to někdy potká. A vy budete mít určitě úžasný materiál, který vám umožní prostě nějaký další vývoj. A my doufejme, že to taky dožijeme, anebo doufejme, že ten úspěch vás nepotká prostě v té současné formě, jak to převadí. Takže ještě jednou, je to paradoxní, ale k žádnému vzájemnému oběti asi nedojde, to tak nevypadá úplně. Ale já myslím, že všichni, co jsme tady, jsme svědci prostě úžasného fenoménu. Prostě. A to má prostě svůj počet, já si myslím, protože to je vlastně varování. S jakou trochou se dá vyrazit do světa a v dnešní době, v dnešní situaci, v dnešním politickém klimatu vlastně s tím způsobem fungovat. Je to paradoxní, je to mikro měřítko, ale vlastně to splňuje prostě, což je úplně, to je děs. Já děkuji. Mám dva dotazy na pana Škvrčka. Jeden je, vy v tom filmu v jeden okamžik přiznáváte, že nemluvíte pravdu za tím účelem, abyste skryl své pravé zájmy. A já bych se chtěl zeptat, proč si myslíte, že my bychom vám tady měli věřit to, co říkáte, že třeba pokládáte pana Gáleho Slováka, nebo že jste pro Evropskou unii. To je můj první dotaz. A druhý, proč užíváte na podporu kalhot jednu kšandu, což je jako nepraktické řešení? V tom dokumentu jste měl tu jednu kšandu na bílé košeli. Jo, vás to dohoda. On se běžně používá, musí ho štifrát, musí ho všetci. Je to vojenský opas, který se doteraz nosíme v našich zložkách. Ne, si nevyhodíme na opasky, tak je prostě vytvorili v armádě, no tak také dostali, také jsme si zaopatrili, také se běžně nosí. V americké armádě, v každé armádě, je to běžný jav. To k tomu opasku dohoda, je to speciální tým opasku, který se nosí v armádě, tak byla se to opasa dohoda, které jsou to vyhoda. No, a ta prvá otázka byla, jak vám ještě vědět, tak potom nediskutujeme, tak potom to všetci iba zavádzame kamaté. Ta diskusie potom naozaj nemá zmysel, už automaticky si nevěříme ani elementárně, ani trošičku nepripustíme, že hovorím pravdu, tak to bylo naozaj zbytočné, čo ma naozaj mrzí. Ale potom to asi bylo zbytočné, ak naozaj nemáme ani elementárnu dôveru voči sebe, tak už sú tie poli naozaj tak ostré, že nie sme schopní to spolu komunikovať. Ak to tak je, ja dúfam, že tak nie. Ja som prišiel, ja počúvam vaše argumenty, snažím sa ich spracovať. Zatiaľ boli argumenty také, že iba na margo mojej osoby, ktoré môže boli zaujímavé pre mňa, ale argumenty, prečo to nerobíte, zatiaľ to neodzneli, odzneli to nejaké veci, že nič také inde demokratické spoločenie neexistuje, existuje, že na to nemáme právo, máme na to právo. Čiže všetky sa odtiaľ si osobne myslím, že vyberáte, vlastne takto za to ja považujem, tak považujete vy, to je samozrejme váš názor, viete si osmeliť. Hovorili sme tu o tom, že naša armáda je bola schopná, prečo to robíme, no tak ja som povedal argument, že nie, nie, každý si to vie zistiť. Ja by som sa rozmeril v tej rovine tých argumentov a na nejakú osobné vec, na hrašky, ktorú by som akože nereagoval, ja ich môžem spracovať a sú zaujímavé pre mňa, ale skutočne to reagovať teraz. A tým považujem to za vypovedané. Někdo další se hlásí? Jestli mohu tu otázku ještě jednou rozvinout. V tom filmu se opakovaně ukazuje, vy jste bez pochyby velice zdatný řečník, umíte dobře, elegantně a zdvořile komunikovat s ostatními, ale na více místech v tom filmu se ukazuje, že vy prostě mluvíte jinak, řekněme, s policií nebo s lidmi a potom jinak dovnitř té vaší organizace a zastáváte úplně opačné názory. Takže proč bychom vám měli věřit teď? No tak pravdy. Je úplne automatické, že je iná komunikácia v jednom prostredí a komunikácia v druhom prostredí. Ja na to všetko odpoviem, ja chápem kasnerovi. Ak bude komunikovať v rodine, hovorím inak. S inými slovami, z inova. Proste inak. Inou retorikou. Ak hovorím s vami, hovorím inak. Je to automatické. Vy tiež teraz rozprávate so mnou ako so svojím synom, ak nejaký máte. A o ten obsah. Ja hovorím, že som to pochopil, ja sa ku všetkomu dostanem. A k tomu obsahu. Ak chcem klamať, tak to nerobím takto pred kamerou. To je všetko, čo vám k tomu poviem. Ja nie som sprostý, že mám takto pred sebou kameru. To bol nejak blízka zámer, keď steším, že tá kamera bola odo mňa asi teraz, aký pán Gál. A ak by som to chcel zatajiť, tak to hovorím takto tej kamere, som do tej kamery ešte pozeral, keď ste si všimli. To nedáva logiku, ani tú elementárnu. Ten dokument ukazoval to, že úplne samozrejme, že niečo patrí do
diania v tej organizácie, o niečom sa rozpráva organizácia, o niečom uvažuje a niečo dáva von. Tak to bolo ukázané. V dobe, kedy sme to nakrúcali, ako som sám uviedol, sme sami ešte nemali to vydiskutované, či chceme ísť do politiky, nechceme ísť do politiky, čo chceme robiť a prečo, čo chceme robiť. Ja som mal nejaké svoje názory, ktoré som ale nemohol svoje názory prezentovať ako názory organizácie. To není klamstvo. Je inšie, ak sa od niekoho pýta, ako predsedu slovenských brancov, čo si myslím ako predseda slovenských brancov, čo si myslím ako súkromná osoba, lebo ja vám to prezentujem názory organizácie a teraz svoje, hej? Aj. To je rozdielne veci, to je tie vyjadrovania, je to úplne normálne. Dobrý večer, ja by som sa chcel opýtať. Vy ste vravili, že by ste nevolili Kotlebu, alebo nevolili ste. Tie zábery, ako ste tam pochodovali, strašne pripomínali pár rokov dozadu Slovenskú pospolitosť. Chceli by ste ísť do politiky. Ako by ste sa teda od neho chceli odlíšiť a akých voličov by ste chceli získať? Ďakujem. Prvom rade, fašista. Pospolitosť bola fašistická organizácia pripomínajúca Nikolu Gradu. Alebo vlastne sa snažiaci nahradiť niečo také. To sa vyskúšať. Všetci to úplne zhodneme. Konečne. Dúfam. To nikto nepomína. My nie sme fašisti, to je prvá, z toho sa chceme odlíšiť. Hlásime sa k odkazom SNP. Uniformy nerovná sa fašizmus. Uniformy nosia aj demokrati. Byť Štefánik. A k tomuto odkazu sa hlásime my. Aj to mal posledný dohoda, nosil presne on. Nosil sa v legiách a tak ďalej. Uniformy nerovná sa fašizmus. A rozhodne by som sa nechcel hlásiť k takým typu voličov, akých by volil a ktoré by volili tú pospolitosť. Lebo nemôžem povedať, že nechcete sa hlásiť k voličom, aký volia Kotlebu, lebo Kotlebu boli strašne veľa ľudia, ja ich nepoznám, ja neviem, či sa s nimi chcem hlásiť, nechcem hlásiť, ja ich nepoznám, ja ich neodsudzujem. Odsudzujem možno niektoré prejavy pána Kotlebu. A nevolím ho, lebo si nemyslím, že to je správne. Dobrý večer. Já bych se vrátila k tomu, co tady předtím řekla kolegyně. Pro mě osobně vzhledem k tomu, že mám velký respekt k vašim retorickým schopnostem a schopnostem vystupovat, tak pro mě je trochu neuvěřitelné, že byste to, že jste na tu kameru vlastně říkal něco jiného na různých místech, tak pro mě je trochu neuvěřitelné, že byste si neuvědomoval to, jaký to bude mít dopad a to, že se s tím znejistíte. A vzhledem k tomu, že si myslím, že jste dobrý rétor, tak si zároveň myslím, že tohle byste vlastně vědomě neudělal. No, tak to je, řekněme, moje úvaha tímhle směrem. A pak jsem se chtěla zeptat, a teď jsem nervózní a zapomněla jsem to. Tak pan Švěrček může reagovat a třeba navážete, když si vzpomenete. Že to bolo povedané, že nevedome by som to neurobil. A v dokumente sme ukazovali pravú tvár slovenských brancov, no ne, bude to zostriané. Dali by sa ukázať v realistickejších farbách, ale ukazovali sme nejaké tie pravé scény a to tam proste v tej chvíli tej organizácie práve prebiehal takýto ten boj, že či ísť, neísť ďalej, ako ísť ďalej, to je tam ukázaný. Aj komunikácia v rámci vnútornej skupiny, tam by bola v rámci nejakého úzkeho kruhu ľudí toho vedenia, aj tie zábery tam boli vlastne z úzkých porad toho vedenia. A ja si myslím, že len málo ktorá organizácia sa natoľko nebojí pustiť celé kamery, že až takéto zábery ukáže, alebo aj po každej organizácii. Každá organizácia niečo povie na vonok, niečo si povedia sebe. Ale tak to funguje všade, toto proste nebudeme tu, nenatierajme si med okolo úst, svet není úplne rúžový, to proste funguje, každá organizácia niečo hovorí medzi sebou, niečo na vonok dáva, to sme tam ukázali. Tak ako to naozaj je, ale tak to je všade, nie my to robíme, ale všetci. Dobrý den, Mirek Vodráška. Zásadně nelze souhlasit s názorem, že
pan Stroček je dobrý řečník. To, že někdo rychle mluví, než myslí, to není znakem dobrého rétora. Já bych jenom připomněl některé jeho výroky. Tento dobrý řečník hovoří o ochraně rodné rody. Tento dobrý rétor hovoří o zdravém společenství. Tento dobrý rétor mluví o zkaženosti společnosti ve smyslu konzumu a morálnosti a mohl bych pokračovat dál a dál. Když čtvete Mein Kampf, tak to jsou přesně, to je ten dobrý rétor. Pozice a tyto narcistické osobnosti, která zde sedí, která je stejně sterilní, jako jsou mnohý jiný záběry a působí to na mě jak z desky Franka Zappy, takový ten vypiklovaný ksicht, tak si myslím si, že jenom z postmoderního hlediska tyhle osobnosti chybí v té pozice, kterou dneska zaujímá jenom ten knírek. A možná by uzavřel vlastně takovou tu postmoderní dnešní dobu. Na shranu. Také zaznělo teda. Tam je vlastně otázka. Čo mám reagovat na to? To se nedá reagovat, to bude iba o... A zareagujem. Ovšak, čo ste povedali, čo som povedal, ja s tým súhlasím. Súhlasím, že je problém s konzumom. Súhlasím, že chcem zdravú spoločnosť. Súhlasím. To som povedal a za tým si stojím. No to je fašizmus. Zdravá spoločnosť fašizmus. Na týto konzumu, a že to je zle, že na týto konzumu to je fašizmus. To je nefašizmus. Dobrý večer, já jsem Mikla Věčma a chtěla bych se zeptat pana Kratouze, protože na začátku jste vlastně mluvil o tom, že je tady nějaká určitá krize v identitě mladých lidí a vzhledem k tomu, že se věnujete vzdělávací politice, tak mě zajímá, jestli se na těchto úrovních řeší nějaký způsob přechodových rituálů, který třeba můžeme sledovat u nějakých domorodých obyvatel nebo těch jako starších způsobů našich společností lidských. Já ještě řeknu na tu otázku. Já mám potřebu reagovat na to, že ta diskuse většinou v takových případech se fragmentuje na jednotlivosti. Jo, okamžitě, když se začneme bavit o tom, co to je zdravá společnost, o tom, co to je ta rodná hruda a tedy o těchto věcech, tak samozřejmě můžeme přijít k tomu, že vlastně to je naprosto, řekněme, nevinné, bezúhonné. Je to vlastně v samé podstatě věci, ten izolovaný prvek je dobrý, ano, ale musím se dívat na komplex. Ten komplex obsahuje všechno to, co tady padlo. To, co říkal třeba Leoš Válka, vaše gestikulace, způsob, jakým strukturujete vaši organizaci, jeho určité prvky autoritářství, které tam byly vloženy, to, jakým způsobem se podíváte, to, jakým způsobem sami sebe prezentujete, to je komplex. O tom komplexu se musíme bavit. Se bavíme o těch jednotlivostech, o tom, jestli někdy někdo, kdo měl pro demokratické smýšlení, nosil podobně šamru, nebo vlastně o těch semantických jednotlivostech, no, tak tam vždycky dojdeme k tomu, že vlastně to může být samo o sobě dobré. Mluvíme se o komplexu. A to je důležité mít neustále na paměti, protože samozřejmě ta fragmentace vede k tomu, že se ten diskus totálně rozplyzne. A k tomu, na co se ptáte, bavili jsme se s panem režisérem, vlastně, protože měl setkali jsme se, když jsme si o tom popovídali. A vlastně je tam nějaký podobná snaha tu energii nějak někam směřovat, lze nacházet v různých kulturách v současnosti. To, že někteří mladí lidé, kteří jsou vykořenění a kteří patří do muslimské komunity, tíhnou k tomu, že si najdou organizaci, která jim dá vlastně podobný pocit sebe naplnění v životě, který evidentně třeba nikam nesměřuje, který nemá žádnou perspektivu a v tom fluidním prostoru identity, tak jak to pojmenoval Bauman, je velice jednoduché ztratit jakýsi kurz a pak ho takým způsobem hledat. No to je evidentní. A pak samozřejmě záleží na tom kulturně společenském podhoubí, co vlastně kam vás nasměřuje a čemu tíhnete. Naštěstí si můžeme říkat, že na Slovensku i v České republice, řekněme, tyhle projevy jsou relativně marginální. Já nevím, nechci vás samozřejmě vůbec to neberte osobně, já nevím, kolik vás teďka je jako v té vaší organizaci. Víte,
Jo, byly to desítky vlastně, co jsem znamenal 160 jedinců. Jo, pardon, dělá víc, kože. Ne jedno, jo, ale to relativně marginálně, ale děje se to. No, na vším, aspoň tak, jak to vidím já, z hlediska nejenom vzdělávací politiky, ale řekněme politiky a společenské koheze, snažit se o to, aby tyhle projevy skutečně zůstaly relativně marginální a tu energii, která tam evidentně je, tak se skutečně snažím jako přetavit něco, co tu kohezi posiluje a ne ji nabourává, protože ano, pane Švečku, máte pravdu, prostě tady dochází k určité konfrontaci, ale evidentně tedy není způsobena tím, že bychom vám chtěli upírat jakékoliv právo, ale prostě pochybujeme o vašich motivacích, pochybujeme o vašich cílech a velmi, myslím, že tak mi to bylo řečeno, no, a pochybujeme o tom, že vlastně celá ta organizace, aspoň já teda mnou pochybuju, neslouží ničemu jinému, než že na tom chcete budovat nějakou budoucí politickou kariéru. No, že to je prostě vehikl, který vás veze někam, kde vy vidíte svůj perspektivu a znovu se vracím k tomu, jakým způsobem na tom filmu vystupujete, tomu komplexu esteticko-intelektuálnímu, který jste na sebe vzal a který vás vedete má dovést někam do nějaké politické funkce. Takže pořád bych byl rád, abychom tohle brali jako bernou minci. To, co dělají vaši kolegové, tam si myslím, že dost diametrální rozdíl. Jo, vy jste skutečně v roli jakéhosi vůdce té relativně malé skupiny a ti ostatní vám slouží jako ten pomyslný vehikl, takže když to rozhodnu po téhle stránce, na to vlastně nic jiného vidím. Petr Ančárek, já se chci zeptat, pane Štětku, jestli byste mi neřekl svoji definici nočních jezdců, jestli byste mi neobjasnil, proč jezdí na noční vlku a proč jezdí na Harleích a ne na nějakých ruských mašinách. A si se jen hlubě, a čo na to zle? Kebyže mám peněz, zatím si koupím Harle, je to pěkný stroj, nikdo neproti Amerike nič. A to čukáče? Ale já k tomu to vidím. No to má svoj čas, ne? To je najmä na to, že napětí kůžek, který mě odpovědím. No, definice. Živoci jsou motokarský klub, podporovaný Vladimírem Putinem a ruskou náhodou typa. To je moje definice, co to asi zapovažuji za ruských vlastenců. Alebo za prázdu za Putina. To asi tak by to mohli řeknout. Ta moja definice, teda nie som úplně na definice, filmy na definici, ale to nie som adekvátny ničom. Ale, prečo ten popracuje s nočným vlkmi, tá otázka noční vlci, čo robia noční vlci a tak ďalej. No noční vlci, no proste my zakladáme tiež motorkársky klub, teda ja, volá som motorkársky klub Vlastinec. Z toho dôvodu, že som presvedčený, že pokiaľ má byť na Slovensku motorkársky klub nejako takto orientovaný, tak mal byť slovenský a nie ruský. Áno. A nespolupracovali na zmočení vlky a spolupracujeme aj s motokárským klubom Los Angeles. Tá, nie, to bola Hells Angels, to. Práve s nimi. A ja zaujímavé, že napríklad Hells Angels spolupracujú aj s zmočení vlky. Americký motokárský klub, ruský motokárský klub. Úplne spolupracujú. Spolupracujú na akcie, sú tam aj dokonca americké vlajky zaujímavé. Taková vsuvka, byste mi připomněl vznik tohoto gamu, tak on vznikl už koncem 80. let za Gorbačova v rámci té perestrojky a ten zakladatel chirurg Alexander Zalogustanov skutečně byl chirurgem a začal jezdit na Javě. To bychom mohli mít za zlé, že vyměnil Javu za Harley. Ale tehdy to byl motorkářský klub, který byl vysloveně pro západní. Protože se to nosilo v Rusku koncem 80. let. Dnes se ho v Rusku nosí něco jiného. Mě upřímně na vaší organizaci nejvíc vadí to neopodstatněné ozbrojování civilního obyvatelstva, protože to vy jste, s tím souhlasíte. A to, že vlastně vy si potom jako určíte, kdo je ten nepřítel, proti kterému vy potom jako zakročíte. Což nemusí být objektivní, ale OK, na to nerádujte, já mám trošku jinou otázku. Mě by zajímalo, když vy teda říkáte, že slovenská armáda je absolutně neschopná a že na to nestihne zasáhnout včas, jakýho nepřítele vy čekáte? Vy čekáte, že se někdo narodí přes noc a přes noc bude jako napadnout civilní obyvatelstvo v Evropské unii, členského státu NATO, anebo jako tam určitě bude muset být prostě nějaká
nějaká situace, která tomu bude předcházet, která by zmobilizovala právě ty členské státy na to, které by byly schopny zasáhnout. Proč by si myslíte, že budete jako líp schopni zasáhnout nebo rychlejš? To nikdo nikdy nepovedal. Rychlejší budeme, ano. Prečo? To jsem doma. A jsem na Slovensku. A keď bude někdo rozhodnout domů, tak jsem schopný zasáhnout automaticky. Čiže od té rychlosti jsem nejrychlejší schopný tam jsem. A keď nie, samozřejmě, že nižší jako vojska na to, jsem sám. Takže asi menší, ale jsem schopný. A rychlejší. A proti komu já jsem nebyl, že nenajhodí se za ten den, to je super, ano, to je pravda. Pozrite, ani Ukrajinci se nepřipravili na vojnu s Ruskom a zraz zvok a je tam. Nebyly tam absolutně žádný náznaky na Ukrajině, že by jako mohlo dojít k anexi Krymu. To se prostě stalo jako přes noc. To se absolutně nedalo předvídat a nemluvilo se o tom předtím. Toto jsem nepovedal. Povedal jsem, že nikdo si nečekal. Ne, možná jste to vyčekali, možná jste to věděli. Já jsem nepokázal, že bude vojna s Ruskou mezi Ukrajinou. Já jsem to nečekal. A nečekal to ani Ukrajina, očividně, ale bylo zaskočených i nezastihnutých. Takže ano, nečekal. Samozřejmě jsou akcie, které nečekáme. A bude by se ani stali. Já doufám, že naozaj budeme stali iba tí chlapci, co tam něco hrají a v životě nezasiahnu a bude to super. Ale ak už budeme potrební, tak potom je neskoro začať cvičiť a pripravovať sa. Potom už je neskoro. A nehovorím ja, že naša armáda není bude schopná. Hovoria to všetci, vojenskí, analytici. Všetci, neexistuje niektorý plán, že všetko teraz, okrem našich, no, okrem ale je to fakt. Nespáte si nič. Je to fakt. Není sú vás okrem pripravení. Není. Dobrý večer, Filip Isák. Já myslím, že většina lidí tady v publiku dokázala rozeznat manipulační techniky, které používá pan Švrček. Abychom si nějak nakalibrovali, mám dotaz na pány na pohledu v pravé části panelu. V jaké úrovni se pohybujeme, jaká část společnosti dokáže tenhle ten příklad, který tady máme, rozpoznat. Jaká část společnosti se tím naopak nechá ovlivnit a ještě asi taková podotázka, jestli se to dá nějakým způsobem posouvat vzděláním nebo jakým způsobem vlastně ti, kteří to třeba nedokážou v dnešní době rozpoznat, jak je to naučit rozpoznávat. Děkuji. Vy teraz čakáte, že vám povieme recept na riešenie problémov strednej Európy. U nás sedia ľudia, ktorí proste každý deň istým spôsobom demonstrujú terapiu riešenia zásadných spoločenských problémov. Novinár, pedagóg, publicista, proste ja sa ráno zobudím a žijem. A tá stopa, ktorá zostáva po každom z nás, je presne toto. Hej. Najnebezpečnejší ľudia na tomto svete sú tí, ktorí vedia, ako riešiť problémy jedným vrzom. A to hovorím už asi 180-krát, to čo teraz poviem. Keď Vladimír Mečiar dával prvýkrát demisiu, ktoré na tom papieri bolo napísané, ostal som sám so slovenským národom. A to je diagnóza. To je diagnóza. Hej. Keby tu sedel on, tak na vašu otázku odpovie ako z voleja. Keďže tu sedíme my, tak vám iba poviem, že to je rojnica, ktorá je odtiaľ kam si a každý robí to, čo vie. A najlepšie, ako to vie, a každý deň. Alebo keď sa... Ďakujem.
jednoduchá řešení jsou většinou jako korelují s tím, že to pro tu společnost nedopadne úplně dobře. To vnímám na různých jiných platformách, které se týkají jiných oblastí, než je tady, tak kterou dnes řeším, ale k těm dotazům, které máte. Evidentně se to liší, to procento lidí, kteří jsou ovlivnitelní nějakou mírou konspirace, manipulace, a to nemusíme teď můžete spojovat s panem Švačkem, tak se to liší kulturně. Když se podíváte na některé země, a já osobně to spojuju s něčím, co říkám, co na to je terminus technicus sociologický, sociální soudržnost, sociální koheze, já to hodně spojuju tak s tím, se podíváte na to, jakým způsobem třeba míra nějaké manipulace informační, která je velmi jednoduchá, děje se to díky tomu, že došlo vlastně ke změně distribuce informací v digitálním prostoru, to je evidentní. Je to evidentní, prostě, že tyhle fenomény se vyskytují že v téhle situaci, v téhle době. Tak se podíváte na prezidentské volby ve Finsku, tak se diametrálně lišily od prezidentských voleb v České republice díky tomu, že míra důvěry v, řekněme, v informační zdroje, které jsou etablované, je vyšší než v české společnosti. A pravděpodobně v té slovenské to bude nějak takhle. Jo? Se podíváme na politické volby, ty většinou odrážejí tu míru, s jakou se společnost, alespoň ta, která je aktivnější, která projeví tu svoji vůli v té volbě, tak se asociuje s určitými prvky. Jo? Jako v České republice evidentně došlo k nějakému posunu politického diskurzu, už tady bylo několikrát řečeno, se píš to srovnáme třeba s Německem, tak také, ale ne tak zásadnímu, protože řekněme nějaká radikální politická věte, která se vyloupla, že prostě z toho našeho dění, tak vlastně má relativně malou podporu, když to porovnáme s tou podporou řekněme tradičních liberálních etablovaných stran. No ale jestli se to dá nějakým způsobem, jestli se tomu dá nějak bránit, asi se nám chtělo jako vzdělávání o výchovu, samozřejmě dá, ale problém, ve kterém se ocitáme, je, že by vlastně ti, kteří se sami ocitli zmatení do značné míry, určitý vzorek společnosti, tak by vlastně měli tohle poskytovat, tu výchovnou a vzdělávací podporu měli poskytovat těm mladším. To je velmi nebezpečné a velmi zrádné. Protože když řeknu příklad na českém školství, hodně se mluví o tom, že měl existovat nějaké praktické uvažování, mediální gramotnosti a podobně, ale v okamžiku, kdy v těch školách nejsou lidé, kteří byli schopni té nastávající generaci tohle poskytnout, no tak nemůžete vkládat důvěru, že to udělají. Oni by sami nejprve se museli zorientovat. A myslím, že tohle je nějaké stádium, které může progradovat, můžeme to najít lék, stejně jako nacházíme ve výchově určitou rezistenci, určitou, že už malým dětem dneska výčené strkají lidi do těch vás zařízení, hrají si, jako je to fajn, protože už existují nějaké studie o tom, jaký to má vliv, že prostě třeba intelektové schopnosti toho dítěte. No. Stejným způsobem můžeme začít reagovat jako společnost nějakým obranným mechanismem tady na tenhle fenomén, anebo nemusíme, a to fakt nikdo neví. No. Ale za mě určitě, já bych se o to snažil. Protože vlastně to je asi jediná možnost, která nám zbývá hledat cesty, jak toho dosáhnout a jak se na tuhle skutečnost připravit. A tam tomu bych nasměroval i vlastně jako energii každého, kdo se o to nějak občanským nebo profesně zajímá. Já souhlasím s tím, že naše společnost je komplexní a rozhodně jednoduchá řešení většinou nikam nevedou, ale tohle je politický problém a politická komunikace nemůže být příliš komplikovaná, jinak bude neúspěšná. Tohle je jeden z našich problémů v posledních 30 letech. Ta generace, která tady vybudovala vlastně demokratický stát, stejně tak v Česku i na Slovensku, v zásadě narazila kvůli tomu, že přestala být srozumitelná pro prostou většinu lidí. A začali ji vytěsňovat lidé, kteří prostě začali mluvit velmi jednoduše a nabízet ta jednoduchá řešení. Tak jednoduchá řešení neexistují, ale musí být komunikována ta správná, komplikovaná řešení, musí být komunikována srozumitelně a relativně jednoduše. A to, dokud se prostě tady neobjeví nové politické osobnosti, které budou proevropské, budou umět komunikovat to, co obyčejnému voliči, to, co to vlastně znamená, znamenají ty západní hodnoty a proč není dobré
obdivovat Putina a tak dále, tak prostě budeme v tom problému, v jakém jsme. Já souhlasím naprosto s tím, že ten zásadní problém je ve vzdělávací reformě, ke které jsme se zatím ještě ani nepřiblížili, ale tam jsem opravdu pesimista, protože se současnou politickou reprezentací nelze doufat v žádnou důkladnou vzdělávací reformu. Takže si myslím, že ten problém je primárně politický. A mojí nadějí je to, že lidé jako Petr Šilček třeba, když půjdou do té politiky někdy, a já si myslím, že on proto má opravdu všechny předpoklady, tak lidi se vyvíjejí. Když půjde do politiky, tak bude mít politické zkušenosti během několika let a může se vyvinout jinak, než tam, kde jsme ho viděli dneska v tom filmu. Já vám dám příklad. Předseda srbské vlády Aleksandar Vučić začal taky jako extrémní nacionalista. Neříkám, že on je zrovna extrémní nacionalista, ale začal jako extrémní nacionalista takovém tomu miloševičovském duchu. On byl součástí jeho strany, potom byl vlastně dlouhá léta takovým tím zapáleným bojovníkem za čistotu srbského národa. Dneska je to premiér, který sice předsedá vládě, která má daleko do čisté politiky, ale je to přece jenom člověk, který pochopil určitou politickou realitu a chce, aby Srbsko vstoupilo do Evropské unie a chce mít dobré vztahy se Západem. A výsledek je tu takový, protože on prostě prošel nějakým politickým vývojem. Takže moje naděje je, že pokud pan Šilček půjde do politiky, tak potom projde nějakým politickým vývojem a na ty různé myšlenky typu naše společnost je zkažená konzumem a je potřeba bránit rodnou rodu prostě zapomene, protože bude mít jiné politické zkušenosti, které se nějakým jiným způsobem dá dohromady. Protože čas už pokročil, tak já si, pane Poláku, měl jsem se přihlásit dřív. Já jsem vás vyhlížela, neviděla jsem vás, teď se hlásíte, protože já jsem chtěla dát úplně poslední otázku. Pane Švrčkovi, hlásil se? Dobře, tak já vám předám mikrofon, protože zjevně chcete něco říct tomu. Děkujem. Já jsem slovenských brancov zhruba 3 roky. A osobně sa vám nečudujem, keď sa vidie tento film a aké máte názory. Predstavte si, že by vás niekto 3 roky filmoval, viete, že človek má opačné názory, ako máte vy, vy mu dáte dôveru a necháte ho 3 roky filmovať vás a dáte mu plný prístup k všetkému. No ten film tak vlastne vyzeral. Hej, v tej škole. Bolo tam záber tými samotnávami, s druhým. Samozrejme, vysknuté boli zábery, ako sme robili zdravovedu, ako sme robili verchávajú cvičenie a tak ďalej. Hej. Hovoríte, že militarizujeme spoločnosť. To, že dennodenne v médiách máme film za filmom, kde sú vraždy, to je úplne bežná vec, detská to pozerajú. To vám nepríde vôbec divné, že hrajú agresívne a militantné hry, kde strieľajú pro nejakých ľudí, po nejakých zombíkoch, to vám príde úplne v poriadku. Ale to, aby sme detská možno vysvetlili, že tá zbraň je reálna a že proste ich troška aj s tým spojiť, to zbraň a ukázať im, že áno, toto je hrozba, to je úplne hračka, tak to už je zrazu nejaká militantná vec, alebo je to niečo, čo odsudzujeme. Ja, keď som vstupoval do slovenských brancov, bol som veľmi skeptický, čakal som, že za pol hodinu sa otočím a odídem. Mal som veľmi podobné názory ako vy, alebo predsudky. A som tam 4 roky. Mám rodinu, mám 2 deti, manželku, podnikám, mám vysokú školu, takže mám nejaké svoje názory na niektoré veci. A poviem vám to, že jednoducho som tam stále a nemám pocit, že robím niečo zlé. Preto sme s tým filmovaním súhlasili. Preto sme dali plný prístup k všetkému a verili sme, že aj Jan Gebert spraví ten film objektívny. Mohlo to byť oveľa horšie, samozrejme, tie zábery mohli byť oveľa horšie, je tam určitá objektivita, ale sú tam aj veci, hej, napríklad tieto cvičenie je po tých vojakoch kričíme, alebo teda po tých vojakoch, myslím, po tých brancoch. To je špecifické cvičenie, ktoré sa koná raz za rok,
máme ho 5 dní. Počas tých 5 dňoch sa snažíme vydolovať z tých ľudí, maximum prekročiť svoj tieň a ako chcete z ľudí dostať maximum, alebo aby prekročili svoj tieň, keď ich nepostavíte do určitej mimo ich komfortnej zóny, áno? Každý, kto podniká, alebo proste sa učí v škole, jedno s druhým vie, že najviac sa naučí vtedy, keď už nevládze. Vtedy, keď proste robí chyby, keď siahne si možno na dno svojich síl a snaží sa nájsť to svoje dno. Čiže to sú všetko dobrovoľníci, ktorí mohli kedykoľvek zazvoniť na zvonec a mohli odísť. Úplne dobrovoľní mohli odísť, zazvoniť ako koniec. Oni tam chceli, oni to chceli zažiť, hľadali svoje dno. Vy to odsudujete, lebo to vidíte s emóciami, je tam nejaký údobný podmas, jedno s druhým. Tí ľudia veľakrát skolabovali, vodili pre nemocnice, boli dehydrovaní a tak ďalej. Oni proste o týždeň nám zavolali a ďakovali nám, že sme ich donútili a potlačili až tam na tú hranu, kde vlastne sa nikdy inokrý nedostali. Hej, takže toto je troška môj taký iný pohľad na tej situácie. My aj troška reflektujeme tú svoju činnosť. Mali sme názory, že sme príliš militantní zo spoločnosti. Prijali sme tento rok opatrenia na to, že budeme viacej presadzovať výcviky aj civilné. Začali sme spolupracovať, my spolupracujeme dlhšie, ale začali sme intenzívnejšie spolupracovať s rôznymi dobrovoľnými hasičskými zbormi. Začali sme trénovať lezenie po skalách. Máme skvelé zdravotnícke výcviky, trojdňové, ktoré vám nikto na Slovensku nespraví na takej kvalite. Ja som bol v Červenom kríži, lebo som si chcel spraviť zdravotnícky kurz. To bola fraška na zdravotnícky kurz, prepáčne. Takže 3 dní zdravotnícky kurz, kompletne od A do Z, to vám nepomôže nikto a tak ďalej a tak ďalej. Čiže my sme videli určitý výsek z tých slovenských brancov, bol to pohľad Jana Geberta na nás. A ja hovorím, že je tam aj tá troška odvrátená strana, ktorú ste možno nevideli, ale ktorú vás vnímam viac. A ak si myslíte, že nás to baví každú druhú sobotu alebo tretiu ráno sobotu stávať a ísť sa niekde v pláte mágať a jedno s druhým alebo ísť niekde cvičiť a trénovať, tak ste naumilo. Ale hovorím vám to, že keď sa vraciame z toho výcviku, tak nás všetci šťastný ten mier a modlíme sa k tomu, aby ten mier ostal. A hovorím vám, že keby možno viacej mladých ľudí absolvoval takéto výcviky, možno aj veľmi podobný názor a oveľa viac si vaši ten mier, ktorý tu máme. To je celé. Já nevím, vy to možná necítíte, nebo si toho nejste vědom, ale tyhle ty věci vy děláte, minimálně tady pan Šilček to velmi dobře ví, proč tyhle ty věci děláte. To je ta stránka, která vás má politicky normalizovat, ano, ve společnosti. Protože to vždycky můžete použít v takovýhle diskusi, a zejména třeba v televizi. Proto pomáháte při povodních, proto učíte děti dýchání z úst do úst a podobně. Tohle nám nevadí. Ano. Když si chcete sáhnout na dno, můžete jít běhat maraton. Nám vadí něco jiného. O tom je ten film. Ten film nebyl propagací slovenských branců. Neměl tím ukázat, co všechno slovenští branci dělají. Ten film se nám snažil ukázat, co lidem jako já na vás vadí. Protože se blížíme k závěru, tak já bych se pana Šerčka chtěla zeptat na úplně poslední věc, co si odnesl z dnešní debaty. To budem musieť spracovať. Ale som naozaj rád, že bol som tu rád. A rád som si počul moje názory, niektoré mi nerad. Niektoré neboli názory, ale vlastne, ale veľmi rád som to bol, veľmi rád som sa diskutoval. A ďakujem za priestor. A to, čo si z toho odnesie, to si ešte na zem musím spracovať. A to nebudem teraz iba niečo z Boha napísať. Tento nechce, ne? Musím to spracovať. Uvidí sa časom, čo si z toho odnesie. Ďakujem. Peter Švarček. Potatoes. Tomáš Kovaňa. A Fedor Gál. Díky za diskusi a hezký večer. Nashledanou.